videu si předvedeme, jak se pletou německé zkrácené řady. Německé zkrácené řady patří k těm vůbec nejoblíbenějším způsobům tvarování pleteniny, protože způsob německých zkrácených řad je prakticky neviditelný a také poměrně jednoduchý. Takže německé zkrácené řady se pletou způsobem, kdy já si teď dopletu rychle ke značkovači, který nám v podstatě značí jakoby začátek řady, protože se nejčastěji ty zkrácené řady používají u pletení například svetrů a tvarování zadního dílu, který nám potom pomáhá s prohlubováním výstřihu. Takže já jsem teď jakoby na začátku kruhové řady, sejdu si značkováč a upletu v návodu daný počet ok. Já jich upletu například 5. Mám upleteno 5 ok. Otočím práci a poslední oko, které jsme upletli, příze mi teď vede vepředu, protože jsme na rubové straně, a poslední oko, které jsme upletli, sejmu z přízí vepředu, jakoby obrace. Pozor, přízi nechávám vedenou za okem, sejmutým. A vracím ji zpátky a pokračuju v pletení obrace na opačnou stranu. Dostala jsem se ke značkovači. V návodu je uvedeno například znovu těch 5 ok, takže pletu dalších 5 ok obrace. A opět dělám německou zkrácenou řadu, takže otáčím práci, tentokrát na líc. A stejným způsobem sejmu poslední oko z přízí vepředu. Ať jste na lícové nebo na rubové řadě, vždycky snímáte oko z přízí vepředu. Takže přehodím si přízi dopředu a sejmu poslední upletené oko. Pozor opět, ať se vám nestane toto, to nechceme. My chceme, aby nám ta příze zůstala vzadu a v podstatě nám vytvořila dvojité oko. Takže si ji přidržíme a pleteme zase zpátky. V momentě, kdy potřebujeme už oka splést, tak se to dělá úplně jednoduchým způsobem. Upleteme si 1, 2, 3, 4 oka a dostaneme se k tomu, které jsme si tady zdvojili. Je to hezky vidět, je to dobře poznat v té pletenině, protože nám tady vzniká taková jako mezírka. Tady jen je potřeba dát trošku pozor, abyste si to moc nepřitáhli a oka se vám takto nepřetočila, aby se vám zobrazovala opravdu skutečně to upletené a jedno dvojité navíc oko. Takže když se k této části dostaneme, tak oka spleteme jednoduše, hladce. Tak, spletli jsme dvojité oko. A pokračujeme podle toho, co nám udává návod. Většinou, když se splete dvojité oko, tak se zase pokračuje v další zkrácené řadě. Takže přidáme třeba dalších 5 ok. 5. Opět otáčím práci na rubovou stranu a snímám poslední upletené oko z přízí vepředu. Držím si přízi, aby se mi nepřetočila vzadu. Vracím ji zpět dopředu a pokračuji zpátky v pletení obrace. Ještě si ukážeme, jak se splétá dvojité oko v rubové straně. Tak, dopletla jsem, opět je to hezky vidět, je tam větší mezírka, dopletla jsem ke zdvojenému dvojitému oku z předchozího otáčení.
pozor na to přetočení a splétám ho, protože jsem v rubové straně, tak je obě splétám dohromady obrace. Já teď dopletu na konec řady, abyste viděli, jak to vypadá. Skutečně technika německých zkrácených řad patří k těm nejsnazším a nejneviditelnějším hlavně, proto je tahle technika tak oblíbená, jak u pletařek, tak u designérů. Opravdu je často používaná. Tak, jsem na konci. A vidíme, jak se mi prodlužuje pletenina od toho středu, kde jsme vlastně přidali dohromady tři zkrácené řady. Tady vidíme ta spletená oka, že to vlastně opravdu téměř vůbec není vidět. Takže tohle jsou německé zkrácené řady. Pěkné pletení přeju.